Tak jo, OK, let's go. Tak vás tady všechny vítám u 5. pokračování Assassin's Creed 3, ta remasterované verze. A pro nás to znamená, že vzhledem k tomu, že je to sekvence 11 teď, a myslím si, že Charles Lee je další v pořadí, tak už se pomalu blížíme ke konci. No uvidíme, ono to nějak dopadne. Takže tady nějaký bostonští rváči, to mě nějak extra nezajímá. Nový obchod to mě taky nezajímá a tady nějaký fast travel, tak jdeme na to. Uvidíme, pokusím se to dneska nejspíš dohrát. Nevím, nejsem si ještě jistý, jak se situace povede nebo nepovede, ale možná by to mohlo jít. Need something, darling? No. Ugh, rude. Can I help you? You know you can. Pardon? Oh! Jesus. I do not like having my time wasted. Stop that! Oh, don't make me call the guards. Make a sound and you die. What do you want? He's in the harbor, at the long pier, most likely. We heard what happened at the parade. Charles got all nervous, said he was leaving the country. I thought he was overreacting. Guess not. No. Thank you. To ty informace pustil poměrně rychle, že? No. Najděte Lia poblíž přístavu. Myslím, že tohle asi ještě nebude jako... Že bych měl hledat jako Lia. Ještě radši pro jistotu bych mohl zkusit ten klub rváčů. Když Lee je poblíž přístavu. Vůbec nevím, co ten klub rváčů znamená, nebo co se tady jako děje v tom Bostonu, ale myslím, že předtím to tady nebylo. Nejsem si teda jistý nějak extrémně, že by to tady bylo nebo nebylo předtím, nějak jsem to nepozoroval, ale vidíme, zkusím, o co tady jde. Think you're later than goose grease, do you? I'm organising an attorney for lads like you, but it's not open to just anyone. Got to prove yourself first. Here's a list of names. Beat each of these brutes and you'll get your spot. Then we'll see how tough you really are. Tak, počkej moment, sejdete se ve starém Bostonu, jo, najděte v pohraničí. No, ale mě to míchá tu misi s tím Charlesem Lee, že jo, klasicky. No, to nevadí. Zkusím najít toho Lee, teda. Počkej, mám mít na to moře zase otevřený, ne? Tady musím někde překročit. Tohle jsou zase nějaké ty suroviny na dopravení, to mě nějak extra nezajímá teď. Jo, tady má taky ne, musím jít ještě okolo. Tady vypadá to, jak kdyby ty ryby udily, že?
Jo, tam je dokonce ten vyvolávač, ale proč ten vyvolávač tady je? Aktivujte orlí pohled a hledejte zlatý cíl. Tak mám vidět, kde je zlatý cíl. Kde už ho mám? No ale co s ním? Najděte-li já poblíž přístavu, už jsem ho našel. Jo. Aha, tak to nevím, jak to tady dopadne. Držte se Lia, pronásledovat. A jo, tady budeme si vojáci. Aha. Tady to musím vzít někam bokem, že jo? Budou střílet po mně. 40 metrů. Já vůbec nevím, jestli jdu tady má dobře. Nejsem si jistý. A tady probíhám tím ohněm, no, to je špatný. To je synchronizace. A budu muset sledovat úplně stejně tak, jak on jde tím stejným směrem, akorát tam spadli. Tady to musím si někam bokem, ne? Jak budou střílet, tak to bude špatný pro mě. Tak, tady to podlezu. A teďka on tady běží spodem, ale tady to spadne, že jo? Nebo ne? No jasně, já to má nemůžu, že jo? Já musím být nějak asi okolo. Akorát tady mi to taky nešlo, no. On vylezl tady nahoru, to znamená, že tady bych to možná mohl proskočit. Varování, přiblížte se k cíli. Cíl byl ztracen. Jo, ale už mám naběhlou tu cestu, už je to dobrý. Tak. Tady těm dvou se musím vyhnout nějakou levou stranou. A pak těm třem taky tou levou stranou. Doleva to proskočit a pak už tam skoro jít stejně vrchem. On ho zhodil. Aha, to mě nepomůže, že ho zhodil. Během honičky do nikoho nevrážejte. Tak, teď. Skoč.
No, jak to tak vidím, tak ono to asi nebude tak jednoduché ho dostihnout. Tady musím jít do... Jo, a tady by se měl jeho vyhnout. No on už nemůže. Už ho mám. No, Charles Leaf, je to tady. Myslel jsem si, že to teda bude jako obráceně, ale... You end one plot, we forge another. You try so hard, but it always ends the same. Those who know you think you mad, and this is why. Even those men you sought to save have turned their backs on you. Yet you fight. You resist. Why? Because no one else will. Nepovedlo se. Vidím, že Charles Lee neodhadl mou výbavu. Počkej, já jsem ho střelil a on odešel někam? Já si myslím, že je konec. Tak, dostaňte se ke správci přístavu. My se teda dostaneme nějakým způsobem ke správci přístavu, ale oheň vás nesmí popálit, to se mi povedlo. Dostihněte Lia v 50 metrech, pronásledujte Lia a dostaňte se ke správci přístavu. On už je postřelený. Rough night, was it? He headed inland, took a ferry up the Charles River. I will need passage as well. Of course. Only say the word. No, to já jsem očekával už konec. Mise dokončená. Ten lid někam prchl. Já se teďka budu muset si zhotavit a potom zkusit další pokus. Zaútočte na konvoj, co to je? Pevnost Monmouth. By se tady teoreticky měl nějak jako probrat, že jo? Zaútočte na konvoj, to je jiná mise, se do toho zase motá. Aha, on tady sedí. Já si myslím, že se budu potřebovat zotavit a pronásledovat ho jako znovu. On ještě žije.
Why would they leave this behind? Long have we waited for you to return. You have done as we asked. You have succeeded. No, I have failed. My people are gone. Chased out by those who I thought would protect them. It is a trade, a sacrifice, and not in vain. For you have found it. This? Now you must hide it, where none shall think to look, and then in time, what once was, shall be again. I do not understand. Nor need you. Only do as we ask. Then you may do as you wish. But what of my people? You have saved this place, as was your people's purpose, and that matters most. It is not enough. It will never be enough. You strive for that which does not exist. Still, you have made a difference, and you will do so again. Remember, you must hide the amulet where none might find it. No a doufám, že tady bude ještě nějaký mise toho statku nebo něco takového, že se tady bude ještě operovat v tom světě. No to teda nakonec zakope to vajco a třeba ty námořní mise bych mohl zkusit nebo něco takového. Synchronizace vzpomínky 12 sekvence byla dokončena. No. I know where the key is. Then let's go. Ne, jo, oni teďka zjistí, kde je ten klíč, tady to vykopem a... To poměrně ten náhrobek vypadá. All right, time to see what's inside. Not quite. We still need to get the place powered up. Find the remaining pedestals and plug in the power sources. I'm on it.
Jo, co on po mně chce? Stiskněte libovolné tlačítko. Didn't Subject 16's... His name was Clay. Sorry, didn't Clay say Washington was a Templar? No, he indicated that Washington came into contact with an apple of Eden, but beyond that, it's all speculation. Furthermore, judging from the portrait referenced by Clay, the event occurred much later in Washington's life. Perhaps Connor wasn't even involved. It's very hard to know for sure. We'll just have to wait and see what, if anything, happens. So what was it like being back at Abstergo? I didn't expect to get out of there alive. It's a good thing Cross broke down the way he did. If he wasn't losing his mind, I'd probably be dead. I guess he never really recovered. What do you mean? When he first came to us, he was exhibiting symptoms of the bleeding effect. It was real bad. He'd just go in and out at a moment's notice. No animus required. Got a little violent, too, sometimes. It took a while and a bunch of therapy, but we thought we had it under control. Once he went back over to Abstergo, though, who knows what they did to him. I still worry about that happening to me. He was raised in an animus, Desmond. There's overexposure, and then there's Daniel. Poor guy. That could never happen to you. We won't let it. Jo, kam teď teda? Stiskněte libovolné tlačítko opět. When this is all over, we should take a trip somewhere. Celebratory vacation. Yeah, that sounds nice. Now listen to you, Italy, Brazil, and the United States, all in the span of a few weeks. And you're complaining about not getting out enough? Seriously, Sean? No, not seriously. Are you mad? Trust me, no one wants time off more than I do, right? Do you have any idea how hard it is to crank those database entries out as fast as I do? The sooner we're done here, the sooner we can take that vacation. Yeah, we should probably get back to work. Jo, měli bychom se vrátit do práce. To znamená co? Já to musím otevřít už. Oni už to pustili. Kam ona mě ukazovala? Já si myslím, že už to je připravený ke spuštění. Co je tady dole? Tam bych asi nevylezl, kdybych tam skočil. Co jak to aktivuj? Počkej. I regret not asking you to hack into the Abstergo servers while you were there. A couple of well-placed relays and we'd be swimming in information. We have everything we need. Yeah, except the key. We're close. How do you know? I just do. I've been poking around a bit. Did you know there are machines down here that make, well, mana? Wizard mana or biblical mana? What do you think? Biblical, of course. The Greeks called it ambrosia. The Indians, amrit or soma. Most cultures around the world refer to a divine food, though I'd say its taste is anything but. You ate something that came out of a 75,000-year-old machine? And I live to tell the tale. So? What did it taste like? Cardboard. Taste of cardboard. Hardly the stuff of legends, though. I wonder if the first civilization didn't taste differently than we do. Maybe the flavorizer broke. Flavorizer? You've certainly got away with words, Rebecca. Things are getting worse outside. What do you mean? Every day for the past 2 weeks, the sun has been throwing off larger and larger flares. Older satellites are starting to malfunction. I hear rumblings of recalling the crew on the International Space Station. There's already work being done as well to shield power stations and transformers on the ground. Not that any of it matters. This goes far beyond some brownouts. We all saw what's actually coming. Do you know how it works? Look, I'm no physicist, but it's something to do with the Earth's geomagnetic field. The flares and mass ejections disturb it, which appears to trigger seismic events. I've tried reaching out to people who might know better, but they all insist it's bunk. And I don't blame them. It sounds ridiculous. I wish it was. Best we finish up with Connor. Měli bychom to s Connorem dorazit, říkal. Tak to asi vypadá, že já mám zpátky do toho animu, že jo? Hello. Hello. Hey. Do you think killing Vidic set Abstergo back? I doubt it. Sure he pipe.
Počkej, tak asi ne. On tady nakonec vylez ještě tady někde ven a zapnul tu energii nebo něco takového. Ček, oni říkali, že budeme zapínat energii. To nejde, jsem vylez odsud. Tak, tady nic. Tady nic, mě už vykládat nemám. To animu taky asi nemám mít a tady je co? Tady to asi není funkční. Aha. Aha. Tam je nějaká selka nahoře. Pojď sem. Jo. In the beginning, when we thought we could be saved, we sought to face the sun's wrath and contain it. 4 towers would be built to pull her fury into this place and dispel it. But even with all we knew, with all we had, it would take too long. 1,000 years we could labor and still the work would not be done. The first tower was never completed. The project abandoned. We moved on. But while we labored on other endeavors, a few returned. They thought to automate the process. Metal might finish what flesh could not. Tak, ještě výš, ještě do patra. Předpokládám, když jsme byli tady, tady říkala něco o těch věžích. Já se musím dostat asi tam za ňou, no. Jo. If we could not meet the sun's cruel embrace, perhaps we might rebuke it. Already we could generate the fields to protect us in times of strife. But these were small and simple things. To replicate them on a scale the size of a world. We lack the energy to make it so. Half the world, they said then. It is better than none at all. We tried. Again we failed. A quarter, they asked. Even this we could not do. A 6th, an 8th, a 10th, they cried. The answer was still the same. Perhaps in time a city might be spared. But it was time we did not have. So we moved on. Wonder what's inside. Only one way to find out. Já teď přemýšlím akorát nad tím, jestli mě to pustí nakonec do toho otevřeného světa jako zpátky, že jo? Do toho animo. No, něco se otevřelo. Může tady má jít dolů, rovnou. To asi nepřeskočím, tady má, musím jít zpět tam, kam jsem přišel. Tady má, tady jsou schody.
Jo, myslím, že tady se to otevřelo. Že tady byly ty dveře, co se otevřely. What is a fact? Is it fixed? Immutable? Certain in its existence and only awaiting discovery? Or might it be changed? Here we learned the answer and thought that it might save us. They were used to command, to control, to own. But we soon discovered another use. When enough sat in thrall and were told to believe, their thoughts took on form. What was imagined became real. If 100 minds could wish away a wall or create a tree, what might 1,000 do? 10,000? More? Might we change the consensus and will the threat away? We resolved to send one into the sky where it might illuminate us all. Once placed, a sentence would be uttered. Make us safe. In this way, we would change the consensus. We would save the world. But it never came to be. We sent a dozen of them skyward, but there was no way to maintain control, to direct the beam, to enthrall the world, to speak the words. Though this was strange and dangerous, what we tried next was worse. No, už se to otevře, já už si vidět, co tam je. Tady to asi není průchozí, co? To musí mít ještě někam jinam možná. Já si myslím, že se má otevřít tam ta hlavní brána, tam jak on říkal, tam jak on stál u toho. Ale já si myslím, že já jsem úplně někde jinde teď. V nějakých jiných dveřích. Our first instinct was to travel back, to change the past. But we could not find a way. But forward, we could look forward. And so here we sought to see beyond ourselves and know what was to come. First we watched to learn if our work would succeed. But the answer was always the same. So we moved on to other things. But she remained. The one you call Minerva. In time, she too stopped looking, and instead began to speak. She called out across time, in the hopes that you might be saved. She hid messages where none might find them, save for you and those within this place. Fascinating. I'm tired of it. The cryptic warnings, the threats. Just tell us what you want! But they are. We saw the Nephilim there. We seemed like grasshoppers in our own eyes, and we looked the same to them. Imagine trying to explain all this to a 2-year-old, to a grasshopper. When they said the will of the gods was unknowable, they meant it. Literally. I killed her, you know. I killed Lucy. It was the apple, son. It was Juno. I saw what she was. What would happen if I let her live? I could have stopped myself. I mean, there was a force there. But I didn't have to. I chose to. Desmond. Lucy was going to betray us and take the apple back to Abstergo. I saw the satellite launched. I saw them turn it on, and then it failed. Whatever's on the other side of that door, it benefits Juno. We need to be careful. No, ať je na druhé straně těch dveří cokoliv. No jo, ona je zase tamhle.
Ono tady zase komunikuje se mnou ve zkratkách. Jo, ale já se tam možná nedostanu. Tady to všude svítí to světlo jenom. Hej, nepadej dolů. Je to, že jsem spadl dolů a přežil jsem to. No, teď já jsem si dostal zase zpátky nahoru, že jo? Jo, tady možná. Jo, tady já jsem předtím spadl dolů, takže já musím tady někde asi tady vlézt. To neumí se tam zachytit. Já vůbec nevím, kam mám jít. Já se tady jak myšky blu zas. Já jsem tady spadl a předtím jsem spadl tady až úplně dolů. Ale já jsem se měl dostat sem nahoru, tady za ní. Nedá se tady nějak zachytit? Nedá. Tady taky ne, to teď nefunguje. Jo, tady je nějaký střet ještě. Tady to vypadá, že by to mohlo jít. Jo, už ho mám. Pojď sem. Jo, já jsem myslel, že tady ty dveře se otevřely, ty hlavní. Co zase ona tady zase vytvořila? Zapast na mě. To se otevřela nějaký boční dveře, že? No tady je blbě, tady se chodí tím středem. Nevím, jestli se mám vrátit ještě zpět do toho. Já jsem totiž nezaregistroval, které dveře to byly, že jo? To je ten problém. Já se to musím jít ještě znova možná podívat. To už není funkční, tady ten průchod. To bylo tady dole, to nebyl ten horní průchod. Uvidím, ještě to omrknu tady nahoře, co se tam za ty dveře otevřely, co jsem tam vlastně jako viděl. Protože já nevím teď, kam mám jít dál, já nevím, kam mám pokračovat. Jestli mám tady se skočit jako zpět dolů, nebo... Tam to jsem musel otevřít tady tohle, ne něco. No tady už jsme byli. Aha, no tak. To jsem myslel, že to tady byli. I'm telling you, there's something down here. Don't be daft. I don't know, maybe they were sleeping or something and we woke them. Some kind of cryogenics or hibernation. I mean, how do we know what the hell they were doing down here? They were working on a bunch of different solutions, but nothing worked. Just went from one to the next, and then... I don't know.
They must have left at some point. After the end. I wonder what the world would be like if they'd succeeded. I'm more concerned about what it will be like if we don't. Salvation. They found a way. Too late for them, but not for you. Sealed to protect it. Though now it bars your way. Find the key. The past will tell. Jo, jsou tady. Jsem tady. O co tady jde? Do toho animu, ne? No, ona říkala, něco se děje, tak oni už to otevřeli. To je zase, jo. On tam prochází, to je asi otevřený už. Come on, Desmond. In you go. A rychle dovnitř. Počkej, aby jsem úplně chtěl kam dovnitř, jako. To jsem tady zase úplně se zamotal do toho. Tady je zase ten memzák. Jo, tady otevřeli možná to schodiště. Ukaž. Tady neskočí ten Desmond, no, to je špatný. Že se potřebuji se tam asi nahoru za ní, že? Možná tady mám, možná ještě tou pravou stranou. Jestli se tady nějaký ty dveře otevřely nebo neotevřely, já totiž nevím, kde se přesně otevřely, no, to je právě ten problém. No. Se teoreticky měl dostat teda k tomu ovládacímu panelu. A k tomu ovládacímu panelu se chodí tady ze spodu, no. A ještě níž, ještě o jedno patro dolů. Tak, tady jsou ovládacího panelu a ona je tady přesně za tou zdí stojí. No to je ono. Akorát já se tam nedostanu, no, to je jako, to je problém. Já se musím dostat sem tady na ten parapet, abych to tady někam mohl projít. Nevidím cestu zatím. Možná tady, v těch kamenech. Ale tam neumí vylézt. Tam se nezachytím, no. To je problém. Už možná vidím cestu. Jo, dobrý. A new world approached, one that was dark and cold. It would consume us, for we were flesh, and flesh is frail.
Those suits and shields might offer comfort. Such adornments would not suffice. Not to save us all. So we sought to change what we were. In this manner, we might thrive in a world made poisonous. It was Aita who volunteered to see if it might be done. Aita, my husband, my love. In the end, it changed him, ruined him. He was made a prisoner of the machines. The body might survive, but his mind became brittle to the touch. He begged me for release, for days, for weeks, for months. I pleaded with him to give us time to find another way. But there wasn't one. Not for him. Not for us. Takže musíme se teda vydat někde asi zase zpátky za ním nahoru, že jo, ale no, ona je tady, ona je přímo tady. Tady za tou zdí, ale já si nejsem jistý, že bych to tady přeskočil. To bude ještě jinama, to bude možná tady má. Desmond. Skočím tam? Já si myslím, že ne. Že to bude jako daleko. Aha, tak to. Aha. Tak tady najednou se umí zachytit to spoustu věcí. Jo, dobrý. A tady měl být ten balkon a tady ona měla stát na tom balkoně. A ten než otevřete je nekonečný tady to, co se tady děje. And the body a vessel to hold these sparks. But it is weak. In time it decays and crumbles into dust. We asked ourselves then, what if it might be replaced with something stronger, something better? So we forged a new vessel, one that might endure. It proved easy enough to enter. But to leave required something more, something wrong. And so this too they abandoned. I wondered though, were they right to turn away? Fuj, tak. Tohle je hnus, ale velebnosti. Tak tady já určitě nemám víc zpět, já budu muset jít tady nad to. Bude zase nějaký ovládací panel. On to nepřeskočí, to je blázen. To je tady a tady po těch kostkách nahoru, myslím. Ne, po těch kostkách nahoru taky neumí lézt. Nebo jestli mám jít zpět zase teďka k tomu prvku ovládacímu. Ne, oddávat se dostat asi k tomu panelu, ona tam furt stojí. Akorát tam jim proč mě to přerušilo ta cutscéna, když jsem se tam ještě nedostal na to místo, že jo. Tady oni neumím mluvit, no, se mnou. To se ještě nedá tam aktivovat. Já to vajco asi nemám totiž, že jo, u sebe, nejspíš. Tam k tomu ovládacímu panelu se musí dostat, to je poslední jako bod té aktivace, že jo.
Tak, tady to bylo tady má. Tady se mu to povedlo jako lehce překonat, že jo. A tady doskočil teda hodně daleko i přes tu zeď. To tam nepředskočím k tomu panelu, že jo? Tam se musím dostat, tam se musím zachytit. Skoč tady a jo, zachytil se, paráda. Tím pádem já pokračuju tady směrem asi na nějakou tu trasu tamhle. Nepřeskakuj tady, teď tady to je úplně free, ne? Ještě nahoru vylezt. Jo, to jsem předtím šel blbě, no. No, já jsem to tam špatně přeskočil. Jo, aha, tam nešlo vůbec o ty dveře, tam šlo o tu cestu, že jo. Já jsem ten klíč k těm dveřím měl. A teďka je vlastně aktivovaná ta cesta a já už vlastně potom tam můžu pokračovat. Čík. Nejspíš teda zkusím se jí podívat k těm dveřím. Jestli teďka, když teda aktivuju ten vypínač, tak... No, tak nic, no. Tak, co teď? Co teď tady budeme tvořit? Tady už ji nikde nevidím, svítit jako to světlo. Že by tady někde stála a čekala na mě, že bych měl někam jít. Hello. Hey. Do you think killing Vidic set Abstergo back? I doubt it. Sure, he pioneered the Animus, but they've had the technology for decades now. Plenty of other people can take his place. And Cross? Oh, he was a loose cannon. I doubt anyone's mourning his death. I think these days he was more a symbol than an asset. I'm sorry, I don't mean to dismiss what you did. But it's going to take a lot more than a couple of deaths to stop the Templars. A totiž nevím vůbec, kam mám jít už teďka. Dobrý, zase zpět, jo, do toho animu. Takže zase sem se projít a oni jdou teďka jako za mnou a teďka už to budeme aktivovat, jo? Paráda, no, výborný. Kdyby tam aspoň byl nějaký ukazatel, přes který jsem se mohl jako tam projít. Jdi tam na tečku, jdi tam na tečku. Vůbec jsem neměl nic. Moment of truth.
No, už se to najednou otevřelo, tak co tady bude? Jo, já můžu jít jen dopředu, asi nic jiného. Yes. Come. Here, at last. You know our story now. Of how we tried. Of how we failed. All our hopes extinguished. Save one. Your touch. A spark. A spark to save the world. Wait! Do not touch the pedestal. Minerva? You. But how? You left. You destroyed the device. Did you think there was only one? What the hell is going on here? You must not free her. Free her? Juno dwells within these walls, awaiting release. I will explain. While we worked to save the world, she sought instead to conquer it. She used our machines to set her plans in motion. Divination through numbers. There is a pattern to existence. To comprehend the calculations is to tame time. This was my focus. And so I built the eye to aid us. But she turned it towards her own ends. When we discovered her treachery, we put a stop to it. And then we left. But first we called to you, that you might try again. We thought it would be safe with her gone. Now I see we were deceived. She survived, she endured, and then she began to work. For centuries, Tinny and I walked the world, hoping to rekindle the spark of civilization. We shared what we knew as best we could. We were not the only ones, but for all the power we wrought, still death would claim us. But before it did, I would have one last look to know if we had succeeded. That's how you're here now? I had hoped you might find this place and finish our work. But it is too late. You and the Templars have squabbled over our refuse. You have wasted centuries, and so you have lost your chance. You cannot hope to stop the end now, Desmond. Only to survive. She's lying! Only touch the pedestal and the world will be saved. Better the world burn than she be loosed upon it. Is that so? Show him then. But he will not understand. It is complicated. It is... Show me. If you heed Minerva, the sun will have its way. The ground will crack and spit fire into the skies. All the world will burn. But this does not end the world, merely heralds its arrival. Darkness follows. Then you emerge, resolving to lay a foundation that such a tragedy does not befall the world again. You will become a symbol to those who survive. Hope, knowledge, determination. You will inspire them to rebuild, to thrive once more. And as the world heals, so too will humanity. But you are just a man, frail and mortal. You pass from the world, leaving behind only a memory. A legacy. You will be remembered first as a hero, later as a legend, and in time, as a god. It is the cruelest fate to have written words that meant well, and see them made wicked and unwise. What was meant to encourage life, used instead to justify taking it. And so now you see that what was shall be again. So tell me, how is this better? She would sacrifice you, sacrifice the world, for no other reason than to deny me vindication. They will enslave your kind, Desmond. Is this not why you fight? Is this not why you came here? To ensure more than just your race's future, but its freedom? What future? What freedom? Billions dead and the whole cycle begun anew?
This world has known nothing but heartache and horror since we left it. Our gift to them, and you'd see it all returned. Enough! You must not do this. Whatever Juno's planning, however terrible it might seem today, we'll find a way to stop it. But the alternative, what you want, there's no hope there. If you free her, you'll be destroyed. It will happen in an instant. There will be no pain. You mustn't. It's done, Minerva. The decision's made. Then the consequences of this mistake are yours to live and die with. You need to go. All of you. Now. Get as far away from here as you can. Come with us. We'll find another way. There isn't time. Son. You know it's true. It's already started. I need to do this now. So go. Go! It's some sort of global aurora borealis. Never seen anything like this before. Eyewitnesses describe electrical storms and erratic displays of unusual weather. Residents are being asked to remain inside and wait for geological surveys are now reporting seismic activity throughout the Ring of Fire. Northeastern Canada is said to be experiencing the largest on record. No a teďka nemůžu jako zpět do toho animu. Když přeskočím. Teďka můžu ještě se dostat zpět do toho, ne? Do toho světa. Že tam nemám jako půlku věc, jo, už se zpět, jo. Po titulkách. Ještě nějaký ty námořní bitvy bych si chtěl zkusit, ale nevím, jestli k něčemu budou, no. A jestli to hlavně ještě půjde. Každopádně jsem tady zraněný, takže jestli se někdy jako vyléčím vůbec. Jo, a teďka bych chtěl být zpátky v tom světě. A teď je tady co za tu misi? Tady svítí nějaká mise, co to je? Pohraničí, umístit značku. Mezi městy, zkusím jako tu námořní bitvu. Se musím otočit ze směru, z kterého jsem přišel, a ta námořní bitva je tady přede mnou. Akorát zajímalo, tam je ještě nějaká mise, že jo? Jako, ale to je po titulkách, já nevím, co to je za misi. Vůbec, jestli tady bude chtít po mně nějaký ten datadisk nebo něco.
Tohle to hledání těch kalichů, to tam by se dřevěné nohy, to nic. A tady by měly být ty... Tady by měly se dát interagovat nějaký ty námořní bitvy, že jo? To jo. Spustit lehce tarala. Our charge captain, the Belladonna, under Rodrigo Talis and Company. She appears Spanish for all intents and purposes, but rest assured she's a French vessel. French are bringing in a boatload of powder and guns for old Georgie and his patriots. Some colonial boats were supposed to escort her up the coast, but they left her behind. She's been waiting ever since. We will make sure Washington gets what he is expecting. Where is le capitaine? I am the captain. You are late! We came as quickly as the wind allowed. Too slow! What happened to your escort? Le Randolph started with us, then departed without warning. Typique! This is why the lieutenant insisted I come aboard. Partons! Tak, eskortujte, jo. A bylo do Bostonu. No, mohlo být ukázaný, kde Boston, aby viděl, komu napluje, že jo. It is hot here. My lieutenant is not excited for the cold of the north. Is this man being serious? Keep a sharp eye, Mr. Faulkner. Anybody searching for the Belladonna could be upon us in an instant with this fog. Aye, Captain. I've got a monkey's fist in me gut. No, už je sypal. English are on us, Captain! The power of the French Navy is clear! They picked the wrong ship to pirate. Why were the English here in such force? I do not know, but we must get the Belladonna out of this fog. Počkej, nevím, proč jsem se schovával před nima. Ještě jsou jenom ty malý členy, to mi nic nedělá, že to nemá damage. Já radši útočit na ten malý, na ten člun. Já musím takto před něho těsně vystřelit. Dobrý. Tady máme teda nějakou tu fregatu. Plné plachty mám. Karavana se mi tady bude motat, že jo. Trošku tam, kde bude vystřelit. Teď. Poloviční plachty zastavit. Tady plné plachty, teď se otočím na ty plné plachty a zkusím trafit.
Ježíš, ona to projela, jo? Ten člun. The Belladonna's main mast is down, Captain! We must stay close to her! Pummel that Leviathan! No! We board her. I must know how the English knew about the Belladonna. Poloviční plachty, abych jel. Board her? Es tu fou? Weaken her with chain shot, Captain. You'll sink her with that. We must protect her. Why are you ordering for round shot? We need to fire the chain. Vyslechněte kapitána. Fko. Já potřebuju tohle, že jo, ty řetězový koule, aby zastavil ty stěžně. Ještě nějak líp tam dojet potřebuju, no. Poloviční plachty zastavit. A teďka nechat jako přijet na blízko, no. Musím nějak trefit. To by mohlo být. Už padli. Man the swivels! Cover from the quarter deck! Secure the aft line! Tie off the bow! Kdo on mě trefil dokonce. Já jsem nesměl ale nechat popálit tím ohněm, že jo. How does the British command know about the Belladonna? Počkej, já jsem nic neudělal. On musel dostat někdo jiný. Then how are you here? We were led here by a patriot, Nicholas Biddle. Who does Biddle work for? Oh, I think you know. Assassin. Jo, tohle má být ten admirál možná. Proto to bylo v těch námořních misích. What did the captain tell you? Nicholas Biddle led them here. He said the Randolph. The Randolph? Beat to quarters! Belay that order! He is putting us to his rudder. We cannot leave the Belladonna undefended. But sir! She is incapacitated and vulnerable. Let him go. We will see each other again soon.
Ono už to tam teda není jako ten na té zdi v tom sklepě no ta blbost, abych se na to mohl dostat, ale spíš tady budou ještě nějaký ty námořní, jo, tady je další námořní mise, no jasný. Nějaký úkryt. Marknu, ale skočím se na záchod. Tak. Karibské moře. 1778. Nevím, jestli to není tady ještě předtím, než že ten Charles Lee byl až po 1778, ale no, uvidíme. You see the catch ford, Captain? Anything, Captain? Due north of here. Jo, prozkoumejte oblast. No nic, projedu tu mezi těma ostrovama. What's that weasel up to? Sheet anchor to windward, Captain. You can be sure he's got something up his sleeve. No já mám plný plachty, ale ono to moc nejde, no. Vypadá, že je rychlejšího dost. It's a bloody armada. I knew he was up to something. And he's turned to fight us. We're in it now, Captain. So we fight, Mr. Faulkner. Board the Randolph. Sink the rest. No, potřebuji z těch vln se dostat, jo. Já trefím.
až to cvakne na výstřel. Není to tam na ten set s tím prachem? To tam ještě není. Tady to mě nabourali, že jo? Tam Randolph mě tlačí, že? Měli dolů každou chvíli. Ty námořní bitvy tady rozhodovat jako, tady se rozhodovat jako v tom 3v1 a přitom tu jednu do ní nemůžu střílet. Musím kontrolovat mapu. Musím být neustále v pohybu, no, to je jako, musím vyjet proti ním a najít mezi ně a zkusit nějak sundat. It's a bloody armada. I knew he was up to something. And he's turned to fight us. We're in it now, Captain. So we fight, Mr. Faulkner. Board the Randolph. Sink the rest. Dělej, střílíme. Teď. Skoro. Zastavit, teďka oni mě nevidí a teďka plné plachty.
On to prostě vystřelí, když já vlastně nepotřebuju. No to je jako... Já nevím, kdy on fakt střílí, v jaké situaci. Jsem to jenom zkusil jako podržet chvíli a nefungovalo to. On to prostě vystřelili, když jsem to neměl nabitý. It's a bloody armada. I knew he was up to something. And he's turned to fight us. We're in it now, Captain. So we fight, Mr. Faulkner. Board the Randolph. Sink the rest. Nevím, jestli možná toho Randolfa bych měl jako sundat. Jedná z kartu. Where are you going? We must take the Randolph.
No nejdřív musíme potopit, no to já vím, že nejdřív musíme potopit, akorát ona tady krouží jako tak jaksi divně kolem té lodě a... Je nekonečný tady tohle, jako. Já se musím prostě dostat nějak blíž k ní, no. Udělala chybu obrazku. Nic, musím padat zase kolem ní, no. To je prostě špatný tady tohle. Je ten vítr zpomaluje, tady ta válečná loď, to je nesmyslná. Musím se dostat prostě jako vedle ní nějak a prostě usundat. No, ona už hoří, ale... Ona se snaží ujíždět tak, jak si divně pořád. Ne. To byl hnus tohle. She's ours, men. Prepare to board. Biddle is mine. Teď tam jedu, ne? K té lodi. Akorát to 860 metrů a... Já nevidím nic.
skutečně plachty, plné plachty, jo, a se neměl plachty, no. Bring her close! To arms! To arms! Man the swivels! Cover from the quarterdeck! Secure the aft line! Tie off the bow! Board the Randall! Yeah! Jo, protože tohle je on, no. To je ten třetí boss. Come on, you savage. Give me your best. Your misplaced sense of justice is pathetic. You should have never set foot outside your little village. You're missing. Tenacious. Smart. Pity I have to kill you. Tenacious. Smart. Pity I have to kill you. Your reign over the colonial coast has come to an end. Is that why you hunted me? Because you thought me an enemy to the cause? You're every bit the fool I was told. You brought pain and suffering upon innocent people for nothing but personal gain. Pain. Suffering. I set them free. Weeded out the dissenters and empowered the patriots. So what if I was named Admiral? The revolution needs one and I was the best man for the job. The only man. If not for me, the Continental Navy would remain but a handful of rafts. For all your vision, you assassins are blind to the truth. Enough. Wait. Let the Randolph die with me. Don't take her as a prize. Please. Please. I want no quarter. Just to sink with my ship. No, takže nakonec po titulkách se mě povedlo sundat tady toho. I can't believe you mean to leave the Randolph. Toho předposledního bose, nebo předposledního. You show him mercy in the face of... I guess that's that then. A tad over dramatic, if you ask me. Still, a waste of a formidable ship. How's about a cheer for the boys then, eh? Victory for the Akira! For her glory!
Hip, hip, hurrah! I've been a wild rover for many a year, and I've spent all my money on whiskey and beer, and now... No, já jsem si říkal, kde je ten boss, ten třetí v pořadí a už ho mám. Tím pádem asi nejspíš můžeme vyrazit tady na tu marku, teda co se tady bude dít. Jakože v tom Bostonu. Tak. Cestovat do této lokace pohraničí, přijmout. Tady jsou 2 mise najednou, jo? Tak ukáž. Tady je jedna hlavní mise. A tady je New York, druhá hlavní mise. A myslím, že ta mise bude tady na tom rychlém cestování, ale bude až zatím skryta. Jo, tady je nějaký. To je v té vesnici. Tak ukaž. If you're hungry, I've extra. No, thank you. Where is everyone? Gone west. Been a while since they left. Seems some fella from New York was granted the land by Congress. What? Seeing it happen more and more. Government says they don't take land that's already owned, but How could this have happened? we're on our own now. No more merry English parts and labour, which means we gotta go at it ourselves. Gotta pay for it too. Selling land is quick and easy, not quite so nasty as taxes. And since some say they're what started the old war, ain't no rush to bring 'em back. Clever men, these new leaders of ours. They know not to push it just yet. Too soon for taxes. Too British. Thank you. Be safe. Jo, a tady by měla být teďka mise ještě teda v New Yorku jedna, jo? A tady bude taky rychlé cestování k tomu určitě. To nebudu muset tak rychle se tam dopravovat. Ale to je škoda, že po každém tom fast travelu se tady neobjeví ten kůň. To by nemusel být vůbec špatný. Ten kůň se tam objeví jenom, když se z té lokace z toho statku. Jinak on nepřijde. A teďka nevím prostě, jak se přivolává. No, to tam jde možná nějak přepanout někde v tom lobby, ale teďka už to zjišťovat se mě nějak nechce extra. For us, we'd be in your debt, sir.
Čím se z toho koně teďka zeskakuje? To mě vysvětli. Měl by to jít mezerníkem, postavit se na zadní, se sednout. Mister, please, can you help me? Zapomeň, nebudu ti pomáhat, nemá na tebe vůbec prostor. Den evakuace, co je to za misi? Je tady ještě něco navíc jako? America has no need for your services, gentlemen. Death to the oppressor! Cut them down! Tohle je zase co, to mě vede kam, zase do pohraničí. Ježiš, to je poběháníčko teď zase. Jestli tady není, jo, to je zase další fast travel, no. To jako nebudu tam plavat zbytečně, docestuju.
A kde je ta mise? Kam ta mise zmizela? Kde je to Marka? To mise jenom toho statku. To musím asi zpět do toho pohraničí, nebo já nevím. Tady byla ještě jedna mise, že jo? Ona zmizela. No už tady není, už zmizela najednou. Tak já nevím. No nic, tak se vydáme zpět na statek. Budu se podívat do toho sklepení. Co se tam vlastně teda událo a na statek. To je od směru, o kterého jsem přišel, opět se otočit. Jo, a nejde ještě teďka nějak se dopravit na tém... To je nekonečně to rychlé cestování, to je prostě pořád cestuješ, nevím proč by tam nemohla být taková jednotná mapa, New York, statek, všechno dohromady a... Tak, v tom sklepení je teda co? Tady je nějaká ta účetní kniha, kterou vlastně já jsem vůbec za celou dobu nepoužil, bylinný materiál Connor 1%. No, takže ten první mám na sobě a potom jsou tady ty další a ta stěna. Pomínka Benjamina Charche, to je z toho zaklínača, to je teda zaklínača. Z toho Assassina, Hickley, Pitken, Charles Lee, ten měl ten, jo. Já si myslím, že je to hotovo. OK, let's go. Tak tam, kde to začalo, tak tam to končí. To by bylo nejspíš všechno pro dnešní stream. A já musím připravit nějakou další hru na pokračování. Na pokračování našeho koutku gameplay. Tak jo, to je pro dnešek všechno. Stream zítra uvidím, jak to dopadne. Nejspíš očekávejte stream v nějaké blízké době, blízké budoucnosti. Tak jo, tak se zatím mějte, zatím čus.